Pojď, Gamere, pojď, pojď, pojď. To je trapný tohle. Dejme lidi, jestliže jsi na serveru Surreal Games a už mám rozhranu na něčem před portem, hraju tady 2v2 a ta hra je dost zajímavá, protože tady jsem proti Halovcovi, jsem tady proti Marvexovi a jsem tady proti Gamerovi, takže je určitě zajímavý, nebo jakože Halovec je sám, nebo sám s nějakým teammatem, já jsem úplně sám, já jsem radši nechtěl týmy tady vesnice, to bych mohl udělat poťáky, ale to se mi nechci dát strany dvojky. Každopádně, teď bych tak nějak asi sundal armor, abych vypadal nenápadně. A řekl jsem si, abych jim to samozřejmě nějak neskazil video, nebo tak, tak prostě půjdu 2v1 buď to, anebo krumpáčem, klasicky. Klasicky, už tentokrát už ale Marvex se s tím krumpáčem zabiju. Každopádně mám 4 jabka, není úplně nejvíc, ale tak já jsem se zase tolik neubral, takže teď bych docela rád našel nějaký hráče, nebo mám všechny krumpáče na světě, ale já teď chci hledat ideálně nějaký iron, abych, protože tady není iron, to jsou goldy, já nechci goldy, nebo chci goldy, goldy se hodí taky. Trošku si oddálím na mapu, na štířku. Takhle dejme tomu. A dobré. Dobré, dobré, dobré. Tak kudy teď? Kudy teď? Já bych našel nějakou kejvku, abych si mohl udělat irony pořádně, protože irony jsou důležitý. A ideálně bych taky pár hráčů takhle zabil za začátku. By se mi taky líbil. Hele, tady je nějaká kejvka, nějaká čuzna tady. Co se tady bude dít? Nějaký irony, no tak. Irony, plus tady jsou irony. Potřebuji irony na ty. Halo, což tam killí, jo. Halo, což tam killí. A tady máme nějakého hráče na dáma, aha, to je Halovec zrovna. Že by do něj šel, že bych ho rozsekal. Nebo nevím, se rozsekám, jakože mám načetované před portem, takže asi bych ho dostal mu dál. Ale nevím, nevím, jestli mu to takhle ukončím, protože já jsem načetovaný před portem, on ne. A já mám full protection 4. Prostě nádhera, já jsem potřeba právě tady tak kovat, abych měl full protection 4 krásně. Jak udělám si tady to. Myslím si, že teď kdyby zabil Halo, tak na mě bude naštvaný. No což, já jdu nahoru. Jak se zachová, bude na něm. Já nemám Dubstrider, to si teď uvědomuji, což tak není, super ideální, že nemám Dubstrider, ale tak co. Tak kudy nějaká cesta ven? Zrovna přímo k ním to vede. Halo, což je mrtvej, nebo co sakra? Ne, není mrtvej, jenom tady má teammate. Tak tady to týpka zabiju, to mi nějak nevadí, nějaký Landro. Nějaký Landro, tak sem pojď. Potem. Víš, že se tomu nevyhneš. No pojď. No pojď. Je to jasný. Potem. A tam je Halovce. A on tam Halovce enchantuje, to si děláš Landu. Ale já zabiju Landra, Halovec uteče pryč. Jako správný teammate. Když nemůže mít já teammate, to si děláš, že mě srandu, že jsem ten Halovec, to je takový parchant. Parchant, proč mi dá takový damage, sakra? Ty mi dá takový pecky brutální, teď já mám sakra sharpness, teda sharpness, protection 4 full. Ten mi tak nabombil, to cože. Já teď mám málo HP jak něco, asi potřebuji to healovat ideálně. Takže důvodně pryč, to nedopadlo dobře, to nedopadlo, jak jsem čekal, mám sakra achievementy. Sakra. Vůbec neslyším zvuky v Minecraftu. A teď slyším až zase moc. Tak, tady máme nějakýho hráče, který by mi mohl dát nějaký suroviny. A jablíčka, děkuji ti, nějaký jabka. Přesně potřebuju. Hele, taky prut, nice. Taky prut. A ještě něco? Už asi něco. Ale já se ještě udělám nějaký další zlatý jabka. Něco ještě určitě se můžu udělat, takže budu mít tak... No, 7 je v pohodě, 7 je v pohodě. Ještě si jedno s ním, abych měl full hápka. Ještě si jedno s ním, abych měl full hápka a sem si položím krafťák. Do krafťáku si hodím... Prut. Takrát prut, říkám prut, tak si udělám prut. Poťáky, já bych si docela rád udělal nějakou fire resistance, protože fire resistance potom dělá dost velký problém, když není. Takže fakt dost velký. Tak pojďme někoho hledat dalšího. Ideálně nějakou nehrozebnou situaci. A fakt bych chtěl nějaký lepší meč, to mám full protection 4, ale jenom sharpness 3. Vypadá tak krásně, protože ještě k tomu mám tady knížku. Protection 3 knížku. Ten jsem chtěl tu sharpness 3 jako na knížku, ale jak jsem to neudělal, protože jsem si myslel, že nebudu potřebovat a že si pošetřím level. Kdybych to udělal, tak bych na tom teď byl mnohem líp. Můžete teď krásně šát na čtyřku, ale bohužel. Bohužel. Tak, kde jsou nějaký hráči? Tam slyším blesky. Tak pojďme za bleskama, já si možná vykopuji ještě pár tady těch. Tak. Taky tady je tonda, ty. Taky tady je tonda. Tak tam poběžme. Tam poběžme. Tím směrem. Tak. 26 hráčů left. Do tady ta všechno je. Gamers s tím pořád žijou. Tonda žije.
Halo teď žije, všichni žijou. Všichni žijou. Tady máme Tonda a Ogila. Tam se mi úplně nechce jít dvakrát. Tam se mi úplně dvakrát nechce jít, protože jsem ještě s Tondou byl na TSku předtím, než to začalo a taky měl tak naenchantováno hezky, takže úplně nevím, jestli se mi do něj chce jít. Já radši tady půjdu Winterky třeba tady. Pojď Winterko. Tam je nějaký tým zelený, to se mi úplně dvakrát nelíbí. To se mi úplně dvakrát nelíbí. Nevím, jestli se mi do něj chce tak do toho jedničkovat. Momentálně, já tady mám jasný target, hele. Já mám jasný target. Trošku se stoč do toho, trošku se stoč doleva, teda doprava. Jop, přesně takhle, nádhera. A ne, zase tak moc daleko, třeba jdeš fajtit, nebo jako co tady děláš? Proč nefajtíš, nebo víš o mě vůbec, nebo utíkáš před mnou? Jsou dvě možnosti, nevyluču ani jednu z nich. Možná nemá fire resistance, fire aspect, protože pokud má fire aspect, tak jsem v high. Taky bych si mohl dát, takhle je zase halovec. Jdu naším směrem. Nevypadá to, že by šli naším směrem, ok, tak to je v pohodě. Tak jdem sem, tyjo, protože tady nikdo se mnou nechce fightit očividně. Ale tady by se mnou fightit, ale jsou dva sakra a nechci úplně dva věrničky momentálně. Všude blesky, tyjo, okolo nás. Co to je? Tak. Tak co? A zase Tonda. A tady jsem slyšel blesk přímo teď stejně, tak mi neříkejte, že tady nikdo není. Teď jen stejně nikdo musí být. Jestli tady někdo musí být. Come on. Tak to se sakra děje zase. Hráč, máš to spočítaný. Pojď sem. Tvé dny jsou sečteny. Právě teď. Tímto momentem. Vlastně ty máš full diamond, jakože akorát máš ironovou helmu, dejme tomu. Teď se snažil udělat hodně špatný boost. A taky se dostal do díry, tak celý den tak nevylezeš asi úplně. Ripty. Tak, a co máš pro mě? Nějaký jabka mi hodil, to je taky určitě super, jabka jsou hlavní momentálně pro mě, protože mám docela málo. A určitě budu potřebovat, a jaký věci máš? Nic extra boty, nic extra kalhoty, nic extra celkové věci, ok. Měl jsi nějaký mesh, to jsem se nekoukal. Sharpness 3, určitě super, děkuji ti. Ten mil rád využiji. A udělám si Sharpness 4, nádhera, děkuji ti převelice. A můžu vyrazit dál, tady si připravím fairy, znači mě dokonce nedrvarty, nice, nedrvarty budu ještě hodně potřebovat, protože tak nějak mám, tak nějak není dobrý, to ta zabil healov celo. To ta zabil healovce, to není dobrý. Ty byl trošku nabustěnější tým. Tak, tady jsem slyšel prase, já se potřebuji sníst prase, ideálně, abych tak nějak se najet. Má se hlad. A je. To byl Marvex, myslím, pokud se nemýlím. No. No, tak už tam jenom gamer. A do toho musím jít lopatou. Do toho půjdu lopatou do gamera, jestli přežije. Tak nepřežije. Ne, přežil to. Tak já si udělám pořádně lopatu. Tyjo, on to tam soluje nějak. To mě ještě zabije. Já nemám na diamantovou lopatu, já si chci dělat aspoň diamantovou, když už. Tak já si udělám sekeru. Nevím, uvidím. Kamen. Ok, ironový pickaxe nepřijde ideální zbraň. Ironový pickaxe nepřijde ideální zbraň, tak pojď. Kdo to je? Jsem slyšel blesky. To jsou nějaký hráči, ježiši, tady nikdo není prostě. Tak. No tak. Tak nám jdu třeba. Ne, už jsem sami jdem, ale my jsme museli přeběhnout, hele, tady máme. Tak, asi fire resistance, chci si pít fire resistance. Chci by šel do mě? To je otázka.
Já nechám, bejde šikana. Jinak máš tady Galactuse u sebe, jo? Před sebou. Kousek. Kouká na tebe. Jde asi po tobě. Dává si jabko. Má prut. Gamere. Má výhodu pozice. Je níž. Má výhodu. Pojď, Gamere, pojď. Věřím ti. Zabij Galactuse. Pojď ho. Pojď. Zabít krumpáče, nebo co dělá? Jo. No tak, Gamere. Věřím ti, to zmákneš. Pojď. Jinak mě taky málem zabil krumpáčem, jo? Bych rád podotknul. Zbylo mi půlka srdíčka, když jsem mnou fajtil. Pojď, Gamere, pojď. To je traplý tohle. Gamere, věřím tě, pojď, to smákneš. Pojď, Gamere, pojď. Pojď, Gamere. Zabij ho, dodělej ho! Já mám, co to je, tohle. Gamere, pojď. Gamere, nenecháš se zabít Galactusem krumpáčem, ne? Já už nemám jablka. Ach jaj. Galactus utekl pryč. Mně přijde, jak kdyby byl Galactus prostě žralok, který kolem tebe krouží a čekal na to, než je sežere v nějaký dobrý situaci. Ach jo. Chudák. OK. De facto máme Tondu. Tonda ještě žije, samozřejmě, že ještě Tonda žije. Aby šel do Tondy. Jdeš ty poťáky? Ne. Nemůže být tady meč? No tamhle někdo je. Já potřebuji tu strenvku hlavně. Potřebuji strenvku. No tak. Tamhle někdo je? Jo, to je Vinterka. Tak já si musím udělat rychle strenvku. To si děláš stranu, že ho Tonda popravil. Ne. Jdi pryč. Musím udělat strenvku. Já tam s ním Irony Picky, jsem prostě přijde Tonda, ten ho popraví. OK, tak pojď, ježiš, tak chceš jít fight? Tak pojď fight, ne? Co to je za problémy? OK, tam klidně půjdu za tebou, tam tě klidně navštívím, hele, tam se, tam fakt, takovýhle díry klidně půjdu. Tak, děkuji ti za věci. A nejstřešně to jsem potřeboval. Nedrvarty, přesně, nádhera, děkuji ti převelice. A pojďme dobrat ty věci. Protection 4, to už vlastně mám, nepotřebuji další. No vlastně já si radši vezmu, protože nikdy si nemůže být jistý, kdy mi to křupne. A ono to rádo křupe. Tak. Poslední, no, tak to je v pohodě. To nebude 1v1, to bych řekl, že půjde určitě 1v1, to se nebojím, že by nešel. Tak, vezme Fire Resonance ještě a pojďme. Tak. Pak ještě potřebujeme, jabko si dáme sem, strenvku mám, poťáky mám, jsem ready. Tak a pojďme se dejme tomu na mid, nebo směrem na mid kousek. Mid je tamhle, takže. A už je to malá bariéra, takže už se tady nějak potkáme určitě, bych řekl. Jo, tamhle máme. Tamhle máme. Tak, pojďte. Fuj, to bylo těsně jak něco. OK, to jsem dostal jak něco, asi teď úplně... Sakra. To jsem to sebe podcenil, tyjo. Damn. OK. Jako jablek mám dostat, že se to healuju, ale... Sakra.
Jsem se trošku proklepat ruce. A je znova. Tak pojďme do tady toho týmu. Vypadá dost zajímavě. Tak, jdem. To znamená, jestli má Sharpness 2, tak mě zase zabije, protože jeho Sharpness 2 jsou úplně nejvíc. A, GG. Krásný. OK. Takže to bylo všechno, to bylo všechno, to líbilo, určitě můžete dát like a ahoj!